Stretnutia Slovensko-Dánsko. Vítam obidvoch trénerov, pána Pera Beckmana, pána Vladimíra Ujska. Na úvod by som rozdal slovo hostovi. Vítam z Nervúsko, pán tréner. I'm a little surprised that we could play in this level. We have so many young players that have only 3 or 4 games in this international level. So we are very satisfied. This was our first game. So I think we have something good for World Championship. We have, I think, 12 or 13 players they could play in this team later, I hope, if NHL are good with us. So it's a good start for us. Ďakujem veľmi pekne. Pán tréner, musíte? Tak ja v prvej rade chci povedať mužstvu Dánska k vítězství v tomto zápase. My jsme začali ten zápas tak nějak neurovnaně, my jsme to trošku očekávali, je to první zápas proti kluku po delší době. Někteří nehrali víc jak měsíc a většina z nich měsíc nehrála. Pod postupem času někdy od poloviny zápasu jsme se začali zvedat, měli jsme několik dobrých akcí, měli jsme někdy i tlak. Měli jsme i příležitosti, bohužel nenašli jsme střelce po celou dobu zápasu. A druhá věc, která nám tam vadila, kterou jsme hrali špatně, byli, že pouštěli jsme to úplně do velkou 2-1, byli tam asi 5-6 a to se nesmí stávat. Takže i ta obrana prostě nám propadala, co se na mezinárodním poli představí. Ďakujem veľmi pekne. Páni, bude viac otázok na slovenského trénera, čiže otázky na pána Beckmana. Your questions, Mr. Beckman. Nie sú otázky? Thank you very much. Thank you. Pán, nech sa páči, otázky na pána trénera Ujsa. Nechávajte si nič na osobné interview, pán tréner je tu pre vás teraz, takže pýtajte sa. Všetko bolo povedané, páni? Myslíte si teda, že zajtra to bude lepšie? No, tak my musíme věřit, že to bude lepší. A samozřejmě my jsme chtěli, aby ten zápas zhruba vypadal tak, jako poloviny zápasu bez těch chyb, které jsme udělali u nás. Ďakujem, nech sa páči, ďalšia otázka. Myslíte si, pán Vojtec, že bola rovnaká snaha o starších aj mladších? No, tak vždycky tak bývá, že ty starší se pomalejší do toho dostávají a jak už jsem říkal, oni nehráli měsíc, většina z nich a dělali zápas a my se postupně musí do toho dostat a máme na to ještě 3,5 týdne a já věřím, že se dostanu do také pohody a prostě od nich očekávám. Páni, nech sa páči, otázka na trénera. Budeš. Čo hovoríte, pán tréner, o kulisu dneska? Nebylo to toľko divákov, koľko by sa? Nebylo tolik diváků, no, slyšeli jsme tam i Tisko, samozřejmě zasloužený, když jsme nehrali dobře, ale když jsme se dostali trošku do tlaku, tak nám to hlava, takže je to hned tou hrou, kdyby jsme dostali do toho varu na celý zápas, bylo by to lepší a já pevně věřím, že to zítra tak bude. Ďakujem, páni novinári. Sú ešte otázky na pána trénera? Ak nie, ďakujem pánovi trénerovi.